Dámy a pánové, naším dalším hostem je Miroslava Novotná. Náš host paní Novotná využila možnosti, že se nám lidé můžou sami nabídnout na našich webových stránkách, když chtějí být hosté a když k tomu uvedou svoji dovednost nebo nafilmují, tak paní Novotná je jedním z takových hostů. Jak byste přesně nazvala tu svoji profesi? Coaching? Moderní astrologie. Moderní astrologie s coachingem, ale... Ano, přesně tak. Je to s coachingem? Ano. Ve mě zajímá hlavně coaching. Ano. Ta astrologie to dělá kde kdo a... No, já dělám jinou. Jak jinou? Já dělám astrologii, kterou tady nedělá většina astrologů. To říká většina astrologů. Já vím, ale většina astrologů se zabývá tradičním pojetí astrologie. To je úplně něco jiného. No a další věc je, vy máte ještě navíc na webu takovou seznamku, že jo? Ano. Kde jako pomáháte lidem, aby se seznámili? Víceméně nepřímo. Nepřímo jako, že si tam inzerenti navzájem sami vyměňují adresy teda, nebo? Ne. Vypadá to tak, že se naši uživatelé, nebo respektive ten, kdo to má zájem, se zaregistruje na náš web. A vy pak už ho s někým seznámíte? Ta sama seznamka ho seznámí. Sama seznamka? Hmm. No ale ten astrocoaching teda, nebo jak to nazvat? Jako, řekněte mi konkrétně, co bych od vás mohl jaksi získat za službu v rámci toho coachingu. To je velice těžké říct, protože záleží, co byste měl za problém. Žádný. Jenom bych se potřeboval celkově zlepšit, tak o třídu. Fakt to potřebujete. No, ve všech parametrech. Jste z nějakého neveselého prostředí, ne? Se všem usmějete. Tak já jsem ráda, že jsem tady. Že takhle, no to chápu. Ale... Neřekněte mi, co teda, co bych mohl mít za slabinu, kterou bychom koučingem odstranili? Ješitnost. No tak zakoučujte. No ne, tak... Znamená, tak že já přijdu, řeknu, já jsem tak ješitný, že mě úplně špatně a potřeboval bych odkoučovat malinko ješitnosti. Tak co byste se mnou provedla? No tak tady tenhle ten problém, to by nebylo na jedno sezení. To by nebylo na jedno sezení? Na kolik sezení by to bylo? Takhle, já bych musela pro mě zjistit, ať mluvím teď trochu vážně. Jestli... Já mluvím vážně celou dobu. Já vím. Jste se tady řezala, ale jako... No a už zase v tom lítáte, že? Vždycky si také uděláme a víme, že máme 5 minut přestávku. Čili jsme se v tom zamotali malinko. Jo. Malinko jo, no. No, malinko jo. Jak jste se k tomu dostala, k tomu coachingu? No, já jsem se k tomu dostala díky tomu, že jsem dělala moderní astrologii. No, ale astrologie se studovat nedá, ne? Já jsem se to naučila sama. Vy jste se to naučila? Ano, sama. Sama, astrologii. No, já taky. Jo? Vážně? No. A tradiční nebo moderní? No, já dělám tajnou. Tak to jo. No, to je to mě nepřekvapuje. Ale... Já dělám tajnou, ale astrologie, to mě tak na mě zajímá ten coaching. Jak byste mě rozebral? Já už na to jdu. Moment, počkejte. Já to mám tady někde v kapse. Papírek. Počkejte. Ne, papírek nepotřebujete. Potřebuju. Jakože si budete dělat poznámky, jo? Ne, ale moderní astrologie vychází z astrologického radixu. A to ne, to je to, že když jsem se narodil, nebo co? No jasně. A to já uvádím falešný data všude, z toho nevycházejte. Jo, 15.8. No, to je finta na lidi, ale... Vy se bojíte dost. Ne, nebojím, ale já myslel, zkuste mě rozebrat jako... Vrátíte mi to. Máte pocit, že to má nějakou cenu? Jenom ukázku, že bychom se o to pustili. Rozumím, jako, ale... Že dobrý den, já jsem tady, Honza z Prahy, jsem se sebou teďko nespokojený. Aha. A vůbec nevím proč.
Já bych se až takhle řezat, jo? Ne, to já se... Ještě mi řekněte, kolik stojí hodina u vás takhle, když bych přišel? Hodina konzultace stojí 790 Kč. No tak to byste se takhle smát nemohla asi. Já se směju. Však je smějete, jo? No jasně. Že někdo přijde a řekne, já mám stres. Já to... Tady dej 790 a přijď za týden. Ne, tak... Ne, já to uvedu na pravou míru. No. Já jsem chtěla říct, že třeba dle nějakého rozboru vaší osobnosti, třeba dle toho astrologického rozboru, bych byla i schopná sdělit, kde může ten stres u vás vznikat. Dobře, to byla po jenom... Po případě, pokud jste se mě ptal, jak by se to dalo zjistit, tak se omlouvám, ale nejsem jasnovidec. Dobře, kdybych přišel s něčím jednodušším. Ale jako s něčím jednodušším. Co? No například, že... Já můžu jinak, ke mně chodí klienti typicky, kteří mají problémy ve vztazích. No já vám řeknu, dejme tomu, že bych přišel s tím, že Ivanka už se mnou nechce bejt. Chvěl bych se. Chvěl byste se? Ano. Mm-hmm. Takže smích je nevhodnej teď. Tohle bych dostal za 800, jo? Tak to by mě dodělalo. No ne, tak co? No. Koučujte to. Nechce s váma být Ivanka teda. Říkala. Mhm. Já bych se vás zeptala, proč. Proč si myslíte, tak že to tak je? Tak se mě zeptejte schválně. Co si myslíte, že děláte špatně v tom vztahu? Nic. Já myslím, že jsem čím dál lepší. V tom případě bych se obávala toho, že vaše třeba úplně sebereflexe nemusí fungovat. Dobře, třeba nefunguje, ale co mám dělat teda? A my bychom prvně museli zjistit, co je na tom vztahu špatně. No tak to zjistíme. To se takhle nedá ale udělat jako během chviličky, nezlobte se. Dobře, tak se k tomu to uděláme na závěr, jenom takovej tady. Jsem teda to čekala. Schválně. Ano. No, tady to takhle ukážeme. Tam napsaný krauzík. Jste si napsala krauzík? Ano. No a tak co tyhle ty numera podle vás znamenají? Krauzík mi vyšel, že po emocionální úrovni potřebujete ve vztahu bezpečí, zázemí, no, pocit intimity s partnerkou, být obklopen příjemným prostředím. Ano. Znáte někoho, kdo by tohle nechtěl, co se stalo? Ne. To je typická otázka. U některých lidí je ta potřeba větší, A u některých menší. A u některých je střední. Ne. To jsou ti, co nemají ani velkou, ani malou. Ne, ale já to řeknu jinak. Tady tohle, co jsem řekla, je pro vás prvotní ve vztahu mít. Prvotní. Opravdu prvotní. A co máme druhotného pro mě? To není druhot. Ne, co je druhotné, když tohle je prvotní? Druhotné by mohlo být takhle. Tak. Ale vy jste říkala, že záleží na tom, jestli rád dávám nebo přijímám, ale teď já nevím, ano, co vám vyšlo. Ano, a to je ta druhotná potřeba. Já nedokážu zjistit. Jo, to vy nedokážete. No, protože nejsem. Čili vy víte, že jsem buď hodnej nebo zlej, ale nevíte, který ten, kdo jsem. Ano, to protože to záleží na vás. Čili já můžu být hodnej i zlej, no tak to je bomba. Jak vy sám sebe budete schopnej korigovat? Jak budu sebe schopnej? Máte tam ještě něco pěknýho? Někteří lidé třeba potřebují ve vztahu hlavně nové podněty, potřebují mít pocit, že se pořád v tom vztahu něco děje. Vy potřebujete mít pocit zázemí, pozornosti, péče od té partnerky. Já vím, ale vy říkáte, že někdo potřebuje nové podněty. Ano, a jsou jaký? Ty typy lidí, kteří potřebují podněty. Já vím, a dejte mi příklad pár nových podnětů po 20 letech. Čím přijde domů, dělá kotou, řekne, to čumíš. Jdu z práce, hele. To je bomba. Tak a ona, to nic není, a udělá hvězdu, hele. A ještě mě řekněte, jak tohle všechno uplatňujete na svýho partnera. Tak pokud to mohu soudit já, tak já si myslím, že máme poměrně vyrovnaný vztah, takže ale podívejme. Nemůžu říct, že bych ho měla v pařátek.
Jak to? Tak vy byste měla mít převahu, vy o něm víte víc, ne? Ne, nemám. Proč bych měla mít převahu jenom kvůli tomu, že o něm něco vím? On mě ví taky chodně. Jo, no on jistě. Je taky astrolog. Ne, ale je normální člověk. On je normální. No, je normální, je to divný, ale je. To vám gratuluju. Miroslava Novotná. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shanu, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, anebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně primitivní.